Já vás vítám dalšího dílu na hru God of War Ragnarok a tady jsme to minulé epizodě ukončili. We could take care of any lingering business in the realms. Or investigate those pieces of Asgard. Either way, we're with you, brother. OK, já jsem to nechal takhle schválně, aby řekli na začátku, co je potřeba. Linda also mentioned there's going to be a get-together to honor Brock's memory at Rab's Tavern in Svartalfheim. I'd like to go. Počkejte. Já se podívám na mapu. Nachází se to tady a nějaký hostinec, jo. To počkej. To bude asi někde... Ježíš, kde oni to říkali? No to je tady. Ale... Oni tady jsou totiž, my jsme si řekli, že vlastně v této epizodě budeme hlavně prozkoumávat ještě nějaký tady ty poslední pozůstatky Asgardu. A určitě začneme nejdřív tady v Midgardu, protože jeden pozůstatek se nachází tady. A chci vědět, co to přesně je, takže já si to tady takhle jako označím. Označilo se to? Jo. Označilo, dobrý. A jsou tady dokonce dvoje. Takže se rovnou tady na to podíváme, tady to také sjedeme. Tak, kde to přesně jsme? There, fancy a riddle. If you fancy a boot to the head. Riddle solved. Tak to bylo dobrý. Tak, doufám, že jdeme správně, asi jo. Tak. Mimir, there's something I wanted to ask you about. Hildisvini told me about your visit to secure Hell's army, but was reluctant to elaborate when it came to negotiating with Krasfelder. Ah, yes. Well, I can see why he'd hold off on something until he saw if we survived the battle. Mimir, what exactly did you promise the large bird? Oh, nothing too horrifying. Another time. We must focus. A tady to zrovna by mě mohlo zajímat. OK. Ty pozůstatky mysleli co? Jej. Ty jsem uhnul. Careful, brother. You're covered in Bifrost. Use a shield strike! Hotovo. Well, if there's more of these Asgard fragments out there, the Einherjar will continue to be a nuisance for the realms. Only if we do nothing. The realms will never heal if they remain. How many more? Only one way to find out. Jo, takhle. No je jich 10. Tady to je na co tady. Rozbité štíty, které spadly z Asgardu, lze použít na vylepšování štítů. A tady vůbec nevím, proč je to tady zaterasený, když tady už jsme několikrát byli. No tak každopádně půjdeme teda semka.
Tak a já přemýšlím ještě co? Strange. There are still signs of the world serpent all over the lake. But we saw him disappear at Ragnarok. That could only mean the legend was true all along. That blow from Thor sent Jormungandr straight back in time. A younger Jormi, fresh from Jotunheim, would grow into the serpent we know. When we first met the snake, you said that he found a trace familiar. Perhaps they met in Jotunheim. Perhaps so, brother. We'll have to ask the lad for that story when we next see him. No, toho teďko asi nějak neuvidíme. Každopádně další pozůstatky jsou tady někde nahoře. Tak a mě by ještě zajímalo. Počkat, na to se musím podívat na cíle. Světy jsou nebezpečí, prozatím zbývá však mnoho práce a mnoho zkázy, kterou je nutné napravit. Freja, Mimíra, já se o to společně postaráme. Poslední pozůstatky, co tady ještě je? 9 světů v rozkvětu. Co nám ještě tady chybí? Sbírat květiny, hodno krále, poražené duše berserku. Jo, to jsou ty svině silný. Tak, co tady ještě je? Vyrob Lundin ztracený Kyris a Lundin ztracený pas. Vrať rozbité brnění Lundě, čímž vyrobíš Lundin ztracené nárebníky. Nejlepší zbroj Nidavelirů. No, co tady ještě dál? Jak se jmenoval ten úkol? Čekat 9 ze 45, co to je, ty vole? Kosa na kámen rozbitých nepřátel. Jo, takhle. OK. To jsou nějaký, jakože získáváme nějaký odměny za to, něco bronzová třída, rozbitých nepřátel 5 z 50 a takhle. Mapy pokladů. Co tady ještě máme? Artefakty. Kvasiho básně. Tady nám chybí dokonce jeden. Taky jeden. Tady mementa duchů. A tady to chybí ještě dost. No. Tady máme ten výtah. Tady to video nebude takový jako nějak jako wow, jo. Jako třeba předchozí díl, který jako wow byl. Ale je to jenom takový jako průzkum, jedeme si ještě tak nějak jako různý tady ty svinstva. Tak jo. You'll need to get around that shield. Careful, brother. You're covered in Bifrost. Enemies on the left! Prosperity!
since Odin is dead? They are soldiers. They will always be loyal to him, alive or dead. It is a matter of honor. Yes, they will continue to follow his orders and keep the realms under his thumb. Not for long, I won't. Tak. Teďkom půjdeme teda k bráně. Kam se půjdeme podívat ještě? No je určitě co prozkoumávat furt. I když to prostě tu hru nebudeme mít na 100% prozkoumanou, tak se budu snažit udělat nějak co nejvíc. Co nejvíc to bude. Tak a tady teda už se nic nenachází. Tady teda jenom artefakt, nám chybí jeden nějaký zakopaný poklad, jeden poslední tady v Midgardu, na to kašleme, půjdeme na to na ty zajímavější věci. Půjdeme teda semka, to je asi nejblíž. When Jormungandr attacked Thor in Asgard, it seemed personal somehow. But there's no way they could have met before that, is there? I've been pondering that, and I have a theory. We know the lad spent his time in Jotunheim learning soul magic. Perhaps the serpent figured in. You mean Atreus placed some other giant soul into him? Someone who already hated Thor to begin with? Exactly! Though that doesn't narrow it down much, I grant you. I wonder if Yomi even remembers after all this time who he once was. Tak, heleme se. What is wrong? No, nothing. It's just, don't know if you've heard, but we're gonna say goodbye to Brock in Svartalfheim. A funeral? Yeah. We're meeting at Rab's Tavern in Nethervalir. We will be there. Vikingský pohřeb. Hell of a job you did at Ragnarok, General. Wish I could have been there to see you and Sindri take down Thor and Odin. That is not what happened. Yeah, maybe not, but it's the story I like best. Important thing is, Odin's paid in full for what he did to Brock. I know it doesn't fix what's broke, but it ain't nothing. My lady. Tak, co tady je? Nějaký nový meč, nebo co? Útoky zblízka zasahují proces, způsobí nepřátelům mnohem větší omráčení. Tady to je Bifrost, my si necháme Bifrost, protože to dělá ještě větší. Neplechu a... Co tady máme? To je hodně na vitalitu tady to, náramníky lamače osudu. Výstroj. Nárůst přírůstku zuřivosti, tady ty obsahují tady ty lamače osudu. Speciální předměty, koukneme se. Tak, proměňme mirovo nepohodlý v úder Bifrostu na nedaleké nepřátele. WTF. Co pak to je? Broka Sindri pečlivě vyměřili a sestavili postroj, který ozbrojí nejchytřejšího muže pod sluncem. Proměň Mimirovo nepohodlí v úder Bifrost. O, tak jo. Vyzkoušíme to. Nasadit. Teď se podíváme do našeho inventáře. Kde ono to je? Jo, tady. Tak, já to teda vylepším. Tak, koukám, že i Freja má docela dost zkušeností, takže se podíváme na dovednosti. Vidím, že to tady má docela prázdný, takže bychom tady mohli i něco vylepšit. Runové šípy způsobí výraznější větší stavové poškození. Tak, útoky blablabla, světské blablabla. Co dál? Freja vyvolá výhonky, které vytáhnou ze země obří balvan, navrhnou je na... Jo, super. Frejna výhonky dokážou chytit slabší nepřátelé, vrhnout je napříč bojištěm.
ale už máme docela málo zkušeností. No, takže tady to je za 2000, za 2000 a tady to je samozřejmě za 5000, takže musíme ještě počkat. A jinak je to tak nějak všechno. Jo. Frejna zbroj. Máme furt to stejný. Tak, my to nebudeme už okecávat. Půjdeme teda do dalšího světa. Tak, my půjdeme sem, protože za prvý je tady ten vedlejšák. Se rozloučit teda s Brokem. A než tak udělám, tak já si jenom podívám na mapu, kde se nachází vlastně další ty pozůstatky Asgardu. Takže jedno se nachází tady. Takže buď je na nás, že nejdřív půjdeme sem, doplujeme sem loďkou. Tady už jsme byli, tady jsme porazili toho draka. A pak bychom se dali sem. Tak nějak. Jo. Něco takového. Tady ten díl není jako vůbec jako nějak naplánovaný, že bych jako si udělal nějaký jako program, takže tady to jako fakt jako vymýšlím fakt jako z ruky. Takže nevěděl jsem ani kdy já se vlastně k tomu natáčení teďkom poslední dobou dostanu. Ale našel jsem si čas. Takže jsem neměl úplně čas plánovat samozřejmě. Ne, že bych někdy jako extra něco plánoval, jo, ale počkej, ono se to nachází tamhle nahoře. A tam se musíme nějakým způsobem dostat a dostaneme se tam tudy. Retire? Hell's Eagle wants to retire? And we'll just stop there for now. Jinak, když jsme u toho, tak já si vlastně ještě bych si mohl uložit něco jenom, ty data. Kdyby náhodou se něco nepovedlo, musel bych to točit znova. Teďkon to totiž jakože netočím na normálně počítačový SSDčko disk, ale normálně na externí disk. A ono někdy občas se stane, že to není úplně ideální, třeba že kvůli rychlosti, že se něco posere tam. Careful, brother! You're covered in Bifrost! Right flank! Tak, jinak co jsem chtěl ještě... With Asgard destroyed, where will the Einherjar go? Valhalla exists both inside and outside of Asgard. Who knows what became of it? Aye. Suppose they'll have to find rest somewhere. No, tady mi zrovna do toho kecali.
jsem to ještě chtěl říct. No, natáčím to teď na externí disk z toho důvodu, protože teď se mi na SSDčkovej disk něco instaluje a ono tady ty věci úplně nejdou úplně to, že jo, protože si ta instalace bere, že jo, nějaký výkon z toho SSD disku a takže nechci ten SSDčko teďko nějak jako extra zatěžovat, protože potřebuji, aby se to nainstalovalo docela rychle. A to respektive další hra, kterou budeme natáčet po God of War. Doufám, jestli všechno teda půjde tak, jak si představuju. Something is on your mind. What is it? Freyr's sword. I'm glad he got it back. Odin stole it? Not quite. It couldn't be stolen. It had to be given freely. Freyr had it forged in his younger days, imbued with its own motives and passion. For centuries, he swore he would only ever set it down in death or upon meeting the love of his life. Both he and the sword were romantics, you see. To je zajímavý tady to zrovna. Hey, you know that shop in the Alpine Desert? Something you might want to see out there. Thank you. Hello, Lunda. Hey, guys. About your brother. I never got the chance to tell you. I know moments like this you're supposed to say sorry and whatnot, but I always known that pretty man had greatness in him. That he'd do something amazing one day, and I'm just... You know, I'm proud that now the Nine Realms know it too. I thank you. Anytime, ma'am. Tak jinak teď jako se bavíme i s trpaslíkama z toho důvodu, protože mi vlastně přišel takový komentář, že se málo bavíme s trpaslíkama, bohužel už teda nemáme tady Sindriho a Broka, ale asi je možná uvidíme Sindriho možná na tom pohřbu, nejsem si úplně jistý, jinak když vlastně vyšel ten komentář ohledně, že se nebavíme moc s těma trpaslíkama, tak už bylo pozdě, protože vlastně už mám všechno natočený, včetně konce a takhle. Takže ten komentář jsem si četl, až když už prostě chyběla tady ta jediná epizoda. Takže bohužel nemůžeme už si promluvit s Brokem a tak, no, se Sindrym. Jo, je mi to tak trošičku líto, no, já jsem si to v té hře tolik ne vždycky uvědomil, že bychom si mohli jako s nima pokecat nebo takhle, vždycky ten program je tak nabitej, že si říkám, jo, tam to by mohlo být zajímavý, tam to jo, půjdeme tamhle a tohle a nevím, prostě fakt nabito. Tak, kde ono se to nachází vlastně? Počkej, že se mi to teďko nezobrazuje, asi to jenom označím. Jo, ono to je tady. Profane alternate lyrics to my ballad. Absolutely disgusting. But now I wish I could remember some of them. The paperwork that man created for me. I had to build a chest just for his violations. A big one. I taught him 20 different ways to cold forge a bolster. Once, he taught me a slightly easier method of wire pulling, and from that day on called me his apprentice. A true arsehole he was. Gods, I'm gonna miss him. Hi! Y'all made it. Just about to send him off. I have met many on my travels. You are one of the few I would call friend. I always thought you were one of the dumbest creatures I'd ever met. Didn't expect you to be the bravest, too. This world is a darker place for your leaving it. We're taking him to the Sphered Sands. It's, in the wetlands near the ferry. We'll wait for you there. OK. Tak to znamená, že musíme zpátky k bráně teda. To jak on tady ještě leží, ty vole. No jo, ty vole, fakt. Škoda ho. Ten se mi jako taky líbil hodně v těch hrách.
Sranda s ním byla, tyjo. Upřímnej byl jak... Oh. Super. Super postava náhodou. Škoda, že už nebude. Akorát co s tím Sindrin, ty vole, no. Ten zmizel. Snad se ještě objeví. Tak a my máme jít kam přesně? Sem. Takže to budeme muset tady, jo. Tak, ono se tam pojede takhle tudy. Damn it. What is wrong? I should have changed. Sewn some mourning garb. We're not dressed properly. We're fine. The dwarves don't typically require formal wear at funerals. Brock certainly would not. Perhaps. Still, now you've got me thinking of what I might look like with some jewellery around my neck stump. Maybe some gold woven into my beard. That'd be quite fetching, eh? Thanks for trying. There they are, brother. Oh, come on, surely he'll be along. It's his brother. Let's hope so. Loss can do things to a man. You made it. We can begin.
Sindri. Brock was... A hole. What? Gets bigger the more you take away. To je, co to je? Já nechci, aby byl ještě konec takovejhle. Chci zpátky. Tak, dobrý. Můžeme si tady s postavama ještě promluvit. I don't know if there's anything beyond the light. Afterlives after afterlives or whatever you. But if there is, well, I imagine he's causing one crazy ruckus there. I wrote that dirge for him. What's it called? Something profane. He wouldn't have it any other way. To je pravda. Forgive Sindri. He's just, I mean, you know. Tak, no tak to je tady od nich asi všechno. A kam my půjdeme dál? Protože další věci se totiž nacházejí tady, takže by bylo fajn, kdyby jsme, víte co, se tam portli a tady bychom jako to dořešili. Tady bychom si i rovnou trošku zabojovali. To by jako mohlo být. Vidíme, kolik máme času, no ještě dost. Tak, ty teďko nebudeš ukecana? Vypadá to, že asi ne. Ani Mimir, tyjo, nic neříká. Tak jo. Portneme se tam. Teď se jenom musím podívat. Tak, musíme takhle semka, takže budeme se držet podle kompasu. Jo, tudy teda. A mohla by tam být taky nějaká brána. Počkej. Tady něco bude. The runic word appeared over there. See it? Suna. Jo.
Přestože má tato topůrko reputaci v rozdmíchávání bojů, umí je stejně dobře i ukončovat. Tak jo. A vengeful berserker gravestone. Jdeme na to. Trošku se bojím. Bitfather fierce. Starrow for the troublesome. Behind you, incoming! Glory, my love! Hell hides away! Where's your fury ball? On your guard, Kratos! Watch your step. Well done. Still unpleasant? Well done, my child. Left side, Kratos! Ty jo, tady trošičku na hovno, tady to. Thanks for returning. It's a fine mess. No, tak to dáme ještě jednou, protože tady ty jsou jako opravdu docela silný. Bitfather fierce. Starrow for the troublesome. Suckers will live forever! Yes! Seek glory, Well done, my child. Where's your fury? Nasty hit. You all right, brother? Watch your step. Yes! Seek glory, my love! Watch your step.
Já nevím, kam se mám koukat dřív, ty vole. Hey. No ty vole, takovej kousek. A já jsem to zmáčknul, tyva, ale tyva o vteřinu nebo o milivteřinu, tyva. Ach jo, ty vole. Jako měl jsem to načasovaný, měl jsem to krásně vykrejt, ale nepovedlo se to do prdele. Where's your fury ball? Kratos, are you okay? Still unpleasant. Come here. Great play! Incoming back here! Watch out! I will break you!
To ještě dáme. To dáme. Na to třetí. What then? We pay the king a visit and give him more of the same. We have seen this before. Revenge will not bring you peace. Is it revenge if justice is served? That is a question you must answer for yourself. Tyhle boje, ty vole. Tak teď se jenom dostat nějakým způsobem teda tamhle. Ani už nevím, jak se tam máme dostat. Ne, tudy ne. Teď co, když už jsme tady? Tak to doděláme. Počkej. Tady to je na co? A počkejte, vidíme tamhle něco zajímavého. Jo. A že by i bránu? Ale musíme jít tady to. Tak, super. Super, teďko vyšpláme nahoru. To by bylo, aby tady nebyla brána, víte co? Zase vracet celý zpátky. On your right, Bifrost! Right flank! Enemies on the left! Careful, brother! You're covered in Bifrost! Above you! Happy! Enemies to your left! Behind you! Behind you, brother! I'm glad we can help these Einherjar on their way, even if they hate us for it. They do not need to spend their afterlife serving a cruel god any longer. Agreed.
Jo, jak se tady se sbíráme ještě. Trošku se vyléčíme. Bereme truhlu. Tak a kam teď? Teď můžeme teoreticky ještě... A tady to je docela daleko, ale jsem tady od toho... Od brány. Tady už nic není. Tady jsme to teda... Jedno to učení nám tady chybí. Což je divný. Jsme to tady vybrali všechno, pokud vím. No i když na nějaký místa jako jsme se asi nemuseli úplně dostat, když teďko máme to kopí, víte co? Takže to je zase jako další věc. No tak já to tady nebudu hledat teďkon. Můžeme teďkon zase do nějakého jiného světa. Tam proto se teda vrátím někdy, za kamerou třeba. A my se můžeme podívat. Tady taky nic není naštěstí. Tak, tady dokonce hned u brány něco máme. Tak, ale tyhle, co to byl za svět, jsem se zapomněl podívat. Vanaheim. Tak, semka. To Vanaheim, then. Sounded like Lady Sif managed to convince the old boar to shelter the Aesir refugees. It was his idea. Oh? To foster peace among the Vanir and Aesir. That's brilliant. Shifty bastard must be trying to prove he can out-diplomat me. At least he's not convincing her to marry someone, like some other diplomats would. A deservedly low blow, Your Majesty. Anytime. A už to vidím, dobrý. Were you serious before, Mimir? Hrasvelgur truly wishes to retire? Indeed. And don't ask me what she expects to do with her free time. I assure you there is no reassuring answer. Know what? We'll finish this later. Tady nic není, jo? Enemy behind you, Kratos! Left side, brother! Behind you! Incoming! Careful, brother! You're covered in Bifrost! They're healing! Ty vole, co se vám stalo teď? Ej, tak ale.
Tak, tady ty byly úplně mega otravný. I wonder how many of these fragments of Asgard there are. A realm's worth at least, so I'd say we have our work cut out for us. Mega otravný. Tak, co tady máme dál? Máme tady berserka. A nevím, jestli se tam loďkou teďko dostanu. Doufám, že jo. Já si myslím, že jo. Were you serious before, Mimir? Grasfelger truly wishes to retire? Can she even do that? Not be hell? Apparently so. She just requires relief. Someone else to step in and become hell, as it were. Not exactly an office many would wish to occupy. Aye. Terrible weather, infinite hours, and the possibility of unleashing terrible mischief on the realms if they're careless. Or worse, if they aren't completely trustworthy. But if she were to leave without a replacement? Complete chaos, yes. Well, I'm sorry I asked. Jo, už by to mělo být někde tady. Jo, už to vidím. It's explosive! Be careful! Prosím, ať je tady jenom jeden. We circle the bowl. The king will lead us to glory. Ty vole. Watch out! Still unpleasant. Nasty hit. You all right, bro? Very good. Say goodbye. Not the king. Incoming. Good riddance! Behind you. Incoming. Very good. Incoming. Above you. Say goodbye. Like this. Lost the king.
your head! Hunting these berserkers, I am reminded of our search for the Valkyries 2 winters ago. I can see the similarities, aye. There is one difference. With the Valkyries, you lacked spite. Brother, I appreciate the sentiment, but you don't know the full tale. I know how it feels to be wronged, and how it feels to achieve vengeance. I would hope to spare you the disappointment. Aye. Patience is piety. Co to je za slečnu? What is wrong? Please, leave me to my prayers. I await Freya, the great healer. I am here. She will cure me. I have been a loyal follower. She would not abandon... I am Freya. What do you need? Only she can cure my sickness. With mangold, mire, and poem. We must help her. She demands a cure. She is dead. She is trapped here, ignorant of her own death. If we bring her what she needs, she'll move on. You're certain? I'm not going to do nothing. She needs mangold, mire, and palm. We should find some. OK, tak něco najdem. Did you recognize her? The sickly spirit? No. There was a time I could recall the face of every one of my people, but To by mohlo být docela rychlý. sometimes I wonder if gods live too long. I once felt the same. Jelikož tady tu část už máme prozkoumanou, takže nemusíme už tady bojovat vlastně s nikým. That's everything I need. Let's return to the sick spirit. You would cure the dead. I promised I would take care of my people. You do not even remember her. Nor she you. And? Let us return to the spirit. Have you finally... We have collected the plants. Could this be? I feel my vitality returning to me. I feel... Freya. I am here. I knew you would return. Even as the doubters cursed your name. Thank you. But it's time to rest. You have earned it. Thank you, my queen. I am tired indeed. Shall we continue? Yes. Tak, podíváme se teda na mapu. Tady je to tak nějak všechno, další se nachází někde tady. A tam se dostaneme asi jediným způsobem. A to přes bránu. Nebo ne, přes bránu vlastně. Mia, you may tell a story, if you wish. Am I preferable to silence at last? A rare day. I'm touched. But since you mention it, there has been one on my mind of late. It goes back to my earliest days, when I had little more to do than observe the mortals who passed through our forest. One summer, a local laird of renowned eccentricity chose to sequester himself with a small coterie of kinsmen and followers. The aim of their woodland retreat was to achieve enlightenment through study and discipline. They took oaths to brook no distractions until they became wise men. Distractions? Aye, women, drink, mostly women. Not now. Tak, vím zhruba přesně, kde to bude. Musíme tady těma vratama. A počkej, nejdřív si tady vybereme truhlu. Unequal force of Vanir and Aemir yard. Presence of Aemir yard may be difficult for my people. Tak, já si tady koupím kámen. Perhaps we table that for now. Ale se. Můžeme si to vylepšit na 9. úroveň. Kopí. Even pointier than before. Oh, what can I do for a goddess?
Kvalitní kámen skříšení, pojď k tátovi. Wanna talk for a spell? Kratos, Freya, welcome back. Ale se, co to ona tady dělá? Lady Sif, Freya, it speaks volumes seeing you here in person. The first of the Aesir to visit us in peace. Really, Your Majesty? It's the capacity of the Vanir's forgiveness that speaks volumes. We know Asgard was more than Odin and his Einherjar. They'll help us rebuild. They're more than welcome to stay. Aesir and Vanir living together. I never thought it possible. I imagine a severe lack of options for the Aesir helped ease things along. Oh, Mimir. It has truly been a pleasure not listening to your prattling commentary for the last 100 winters. Well, excuse me, milady. 100 winters of Mimir bleating at court? I think I'd rather be exiled. Indeed. Well, the stories I have. Really? Do tell. Well, everything appears to be in order here, diplomacy administered, and all's well. Let's leave these two to their planning, shall we? OK. Back to it then. Where can we set up the farmsteads and the granaries? We don't do that kind of thing. Tak, ono to naštěstí není úplně daleko, takže... No, i když se zatím neblížíme. A dobrý, už se to odečítá ty metry. Co, tak ono je to dál, než jsem si myslel. Ale asi vím místo, kde to bude. To bude takový to otevřený, jak je tam ten most. O, most. Tady ta stavba jsem myslel. Jo, a ono to bude asi na druhé straně, OK. Careful, brother! You're covered in Bifrost! Interrupt the summoner! Down! Interrupt it! Alpha! Another camp defeated. Aye, and one step closer to giving the realms a shot at healing. Šest z 10. OK. Co je? Aha. Tady taky něco ještě máme. Tak, teďkon zpátky. Tady se zpátky nedá jít, což je škoda, musíme tudy. Se ještě podívám, jestli tady náhodou ještě něco není. A tady opravdu už nic. A tady v tom světě jsem se Asgard nedostal.
Vypadá to, že ne, ale tady nevím, jestli se potom dá postupovat ještě sem, nebo ne. Mám furt takový blbý pocit, že jednu bránu jsme neotevřeli. A těžko říct, kolik je tady na průzkum ještě nedodělaných věcí. Tak tady je to všechno hotový, ale jenom tady to není hotový. Tady je to vše, takže tady asi nic nebude. A tady to je takový trošku nedodělaný. Zakopaný poklad, truhly norm. Učení. A tady je to taky všechno, takže jenom tady ten plácek tady nám chybí trošku dodělat. No, nic hroznýho. Tady se vrátíme zpátky a půjdeme do nějakého jiného světa. Ale mě opravdu zajímá, co se stane, když jako pozbíráme všechny ty ostatky toho Asgardu. My získáme vlastně suroviny na nějakou výrobu nějaký další zbroje. Nebo nevím co. To si myslím, jo, neříkám, že to tak je. To je to všechno tak daleko, ty vole. Protože už točíme přes hodinu. Počkej, kam jdu? No? Tady jsem tady. Birger. How do you feel? Sorry I missed all the action. I would like to have seen Asgard fall. You are in no condition. Besides, you've done more than enough for the cause. You have earned your rest. Yes. I think it may be time for this old warrior to finally lay down his sword and find a quiet place to retire. And leave behind all your friends? I will miss their companionship, yes. But there will soon be much rebuilding here. Not exactly the quiet I'm looking for. Actually, I know somebody who's living alone in a quiet place who could use your help and companionship. We should talk. I would like that. Teďko na ně nevím, na koho narážela. No tak můžeme jít trošku rychlejš? Jo, už to jde. Dobrý. Už to jde. Freya, you spoke of your brother's sword. How did Odin acquire it? I'll answer this one. Oh, to si poslechnu. Odin disguised himself as the most beautiful person Freya had ever seen. This separated Freyr from his sword. Oh, with embarrassing speed. I am glad Freyr ultimately retrieved it. Me too. My little fool. Tak jo, jaký svět teďko navštívíme? Aleme se. Alfheim a půjdeme nejdřív teda sem, pak se vrátíme sem, nebo to pojedeme to postupně. Ono je to vlastně jedno, z jaký strany. I look forward to exploring Alfheim and not having to fight elves. Oh? What makes you think that's an option? They've united, haven't they? What possible reason would they have to attack us? Sorry to say, but there are still plenty of elves out in the Barrens eager for conflict. But why? Freyr united them. They fought together at Ragnarok. For those who have spent their lives in combat, peace is not always an option.
Valeme se. Wait a bloody moment. Is that? Thor's hammer. And his daughter. I'll make you proud, Dad. Well, good for her. Well, how about that? Didn't I tell y'all there'd be something to see? Thanks for grabbing that for us. Samý zajímavosti. Tak, a já se... nechci tady to. Ale... mapu... Ale do... psí pochvy. Urousany, jak to říkal Půlreich. A proč mi to furt to? Jo, protože mačkám špatný tlačítko. Hehe. Já musím trojuhelník, ne čtvereček. Back to my story. The Enlightenment-seeking laird and his followers swore off women and drink for an entire summer. As you can imagine, things deteriorated quickly. By autumn, tempers were frayed and wisdom remained in short supply. One day, I watched as the laird and his brother took their hunt. There they found, at the banks of a river, a lady as fair as any they'd left behind. She pleads for their assistance for fear the currents would carry her off if she tried to cross. The laird doesn't miss a beat. He hoists her onto his shoulders, carries her across, sets her down, doffs his cap, and fords back across to his brother. Enough. We will continue later. Careful, brother! You're covered in Bifrost! Still unpleasant! No, super, a jsme i vylečeni. For every camp we destroy, we find 2 more. It's almost impressive. Sedm z 10. Tak, kam se podíváme teď? Teďko musíme tam. Já si to radši označím. Freya, when Hildisvíni went to Helheim, how did he not freeze to death? A perk of the Jofer. The boar-shifting warriors of Vanaheim, as wise in statecraft as they are deadly on the battlefield. So they may shift into whatever form they like. Sure, so long as the only 2 shapes they'd like to shift into are human and boar.
Tak, už tam budeme. So, the laird and his brother. All summer they'd kept their oath to avoid the touch of woman. Yet the laird didn't hesitate to carry the fair maiden across the river before returning to his brother. Hold. We will finish later. A tady vlastně co? Nejde mi na to jít. Takže asi to bude Asgard. Si myslím já. Tak a ono to je někde tady na půli cesty. Tak, to je docela blízko. Find you! Coming by front! The Alpha! Careful, brother! You're covered in Bifrost! Got him! This is truly thankless work. It must be done. I'm sure the civilians were protecting with Thankus. Well, thank both of you. Me, they would just point at and scream. Tak, ještě dva. A co ti berserkové, tyjo, ty budeme muset taky jako porazit. Ale je to s nima docela těžký. My jsme se nepodívali, kam chceme, počkej. Do jakého světa? Nilheim? Ale já nevím, jak se sem dostat potom. A potom tady ještě máme tady tu věc. A tady ten otazník. Tak na to se podíváme za chvilku. Já půjdu teda semka. Ty opravdu my se budeme od toho vzdalovat, ale jdeme správně, jo? Tak to je docela blbý. Já ani nemluvím, tyve. Měl bych začít něco říkat. A když tyve, já nemám, nevím co? Pořádně. Careful, brother! You're covered in Bifrost! Right side! Left side! Bifrost!
Use the shield strike! Left side! Good riddance! I feel bad for the Asgardians, and even worse for the Midgardian refugees. Learning the god they indebted themselves to didn't care for them at all. Such a profound betrayal. Aye. Their homes will not be the only thing they will be rebuilding. It does not. Co je Karuna? Tak jo, vrátíme se zpátky. Zase takovou tou nudnou cestou. Tak. A tudy. Tak, super. Zvládli jsme to, našli jsme to. Tak teď se podíváme na ten otazník, který se nachází v tom stejném světě. A to půjdeme sem. Tak a já si to označím, aby mě když tak kompas navedl, jak se tam dostanu. Jo, počkej, tady to nebylo otevřený. A teďkon je. A počkej. A. Nevím ještě, co se tady nachází, ale vypadá to, že tady jsou další ty pozůstatky Asgardu. Vole, co to je? Gná. She's fierce. Attack only if you think we are ready. Jo, to je tady ten boj. Ty vole. Jsem na něj připravený, nebo ne? Good! I'll see you pay for what you've done!
Careful, brother! You're covered in bifrost! Breathe in fire! Submit! God of no one! Meet your end! Not today! You abandoned us! Ty krása. Já jsem věděl, že tady to úplně jako nepovede nějak dobře. Hlavně jí bereme strašně málo. No matter good! No one plays for what you've done! Careful, brother! You're covered in bifrost! Rise! Rise! Soundstone! Die! You're nothing! On your guard, Kratos! Ty krávo. Neo! Breathe in fire! Kašleme na to. Jdu pryč. Pathetic. No to je co teda? To je velká sejně. No tak aspoň víme, kde se nachází náš jako nejsilnější nepřítel. A... No matter what you try, the results will be the same. A já to teďkom pokoušet tak nebudu. Nezlobte se, dámy a pánové, ale tady bychom ztroskotali úplně strašně dlouho. Protože tady ta svině, ta se jen tak nedá. A za to mi to teď opravdu nestojí. Takže víme, co je tady. Tam má vždycky ty dobrý to, hlášky tady. Ale furt tu stejnou, dokola. Tak, já se podívám. Nám chybí asi poslední, že jo? Tak jako tuším. Já se podívám, kolik nám jim no. Takže my zase budeme cestovat do toho stejného světa. No a... Kudy my to vezmeme? To budeme muset vzít tudy. Přes vodu. Jo, myslel jsem, že se sem jako už nepodíváme, ale asi ještě vezmeme tu poslední věc. Tak, mám to označený. Jo, mám to označený. No, teďkom bude chvilku trvat, než se tam dostaneme. Brother, I've heard my share of stories about your homeland, but I'd also heard that you once fought in a tournament. I fought in many contests. But this particular one, I heard you did battle with beasts, scoundrels, princesses, the undead, automatons, and history's greatest musician. That's not true, is it? I would not speak of this. Fair enough, brother. Tak, opravdu dlouhá cesta.
So, the laird and his brother. All summer they'd kept their oath to avoid the touch of woman. Yet the laird didn't hesitate to carry the fair maiden across the river before returning to his brother, who is dumbfounded, can't even bring himself to speak. The day stretches on, the laird carries on hunting, and his brother quietly gnashes his teeth down to powder. Finally, the dam breaks. "Brother," he cries, "how could you do it after everything we've sacrificed? How could you break your vow like it was nothing, carrying that lass on your shoulders like you were a Shetland pony?" The laird just smiles. "Brother, I sent that lass down across the river. 'Tis you that carries her still." Oh, I got a chuckle. A rare day indeed. Máme se. Něco tajného asi. Careful, brother! You're covered in Bifrost! Enemies on the left! Enemies to your left! Incoming Bifrost! I believe that was the last stronghold of Asia. So, Odin's oppressive ways have finally ended. Are you satisfied? Perhaps the realms may finally find peace and healing. Tak. Počkat, za tady to se získávaly ty zpevněné zbytky. Tak už vím přesně asi, nebo musel bych to najít, ale vím, na co to bylo. Se podívám ještě sem nahoru. Si připomenul, jestli jsem to tady všechno vybral. Vypadá to, že jo. No a co teď teda? Teď bychom se mohli podívat. Ne, se podíváme na to. Kde je ještě nějaký ten berserk? Další se nachází tady. Ještě to tady zkontroluju pořádně. On nám chybí teda jeden poslední. Vypadá to, že asi jo. Já se podívám teda ještě. Čeká, v jakém světě to bylo? Sakra, jsem se teď ztratil. Ten je tady. Tam se musíme dostat.
Počkej, sice bychom mohli tudy takhle projet, ale kompas mi... No je dobrý, to je slepá ulička vlastně, já jsem tale. A bylo by to asi úplně poslední. Nejsem si jistý, jestli totiž tam tu Valkýru porazíme. Protože ta je teda jako kruto přísná. Tu jestli porazím. No nevím, jestli to i natočím, ty vole. Protože to je vlastně poslední ta Odinova svině. Myslím si, že i poslední Valkýra, protože vlastně tady Freja to je vlastně královna Valkýr. A když už s Odinem prostě jako nebyli, tak Odin prostě to, že jo, povýšil královnu Valkýr právě tady tu svini. Proč pádujeme tak pomalu? Počkej, my jdeme to druhou stranou. My jdeme do toho města. Ony ty brány jsou od sebe tak nějak jako podobně daleko, takže to je jedno, na jakou stranu bychom jeli. Která mohla být brána i tady. To by byl úplně nejlepčejší. My se vzdalujeme od cíle, to není dobrý. Let's see if this loss got any good news. Odin is gone. So they say. Hence the state of teetotaling perfection you see before you. The man before you is as sober as the day he was born. You are still drinking. This is goat's milk. It is brown. It was an ugly goat. Look, the pointers. It actually happened. A man lives with a boot on their face long enough. They lose hope their cheeks will ever feel the same. None of us ever really thought we'd get rid of Odin. That we did, and that you helped. Well, it's not something anyone's likely to forget. Thank you. Yeah, well, same to you. Byla to šeredná koza. Tak jo, buď je to poslední nebo předposlední věc. Co budeme dělat? To je co tohle, brand svou chrabrost. Jo, to je asi ten boj tady s tou Valkýrou. Kde jsem říkal, že to bude? Jo, asi tady. What is this? Ravens, the ones we've been destroying. Odin's little spies. Jo, ty jsi tady ještě nebyla, viď? Vlastně, Freja. Mother and father perished at last. Finally now, our anguish
A tady to tady nebylo. Another fallen piece of Asgard. Something seems a bit different about this one. Different? Dunno. I've just a funny feeling. Your analytical mind knows me. Hang on a minute. Is this a prison? It would seem so. Let's continue. Might be something useful inside. OK, tak se podíváme. Rozbité vězení. This place goes deep. We should head downward. Ah, yes. I'm sure there's nothing especially dangerous at the bottom of an Asgardian prison. Take it off! If the Einherjar survived Ragnarok, perhaps some of the inmates did as well. Let us find out. Recognize him, Mimir? I do not, sadly. Of course, the Einherjar disappeared a fair few dwarven rebels during the occupation. I suspect this is one of them. What's the chain do, I wonder? Můžeme se podívat. Chtěl jsem to nechat na potom, ale... Careful, brother. You're covered in bifrost. Careful, brother. These prisoners may not be as grateful for their freedom as one would hope. Oh, well, you're very bloody welcome. Že ho nechají ve vězení se zbraní, to nechápu. A vy byste nechali vězně tyhle se zbraní? Ve svý celé? Já nevím, no. To asi... Na každým, no, asi nějaký nový styl, nebo nevím co. That's an elf, but not a particularly high-ranking one. So what did Odin have to gain by imprisoning them? I'd say information, but why keep them locked up afterward? Why not just kill them? Jsme si asi odemkli cestu potom.
Jo, už to vidím. Careful, brother. You're covered in bifrost. Oh, to je tady ta svině. S ní budou docela problémy. I don't know. A gardener, perhaps? Dreamshade is difficult to keep alive, even under the best conditions, but this... He gave all his strength to keep it alive. Then it is right. You should have it. Nasty hit! You all right, brother? Tak, teď musíme to nějak vymyslet. Zničena 1 ze 3 pečetí. Tady to musíme dostat úplně dolů. Takže... Takže to musíme vzít takhle sem. Tak a ještě jedna pečeť musíme. Ještě jednu tu pečeť musíme někde zničit, ale nevím, kde se nachází.
Jo, my jsme tady, ty vole, Tyr je tady. Freya, I can't believe it. Wait, that can't be. Lord Tyr. Is this an illusion? No, brother. No, I think it's the real deal. Mimir? Is that you, old friend? In all the important ways, aye. There was such a commotion. If Odin learns what you've done... Odin is dead. The realms are at last free of him. You're safe. Odin's dead. And Asgard fallen. So the reign of the Aesir is truly over. That's quite a lot to take in. And you are? His name is Kratos. Kratos? I know that name. Come. You need real shelter. Food. No. No, what I need most now, I think, is to reflect on what you've told me. I need space, if you would grant me that. Very well. Our home is in the realm between realms for the moment. You can find us there when you're ready. Kratos. I know you from somewhere. I'm sure it will come back to me. Until then. Jo, takhle. My když jsme vysvobodili Týra, tak celou dobu to byla jako něco jako iluze nebo něco takového. A teď jsme narazili na opravdovýho. Já právě myslel, že ho vlastně Odin jakože sebral, aby se za něj mohl jako vydávat na tu jenom chvilku, ne? Jakože když jsme na něj s Atrem narazili. You believe that was truly him? It's hard to trust anything after what we've been through. But with Odin gone, I have no cause to doubt it. Our paths will cross again. Of that I'm sure. Where to now? Tak počkej, já si jenom potřebuju... Kde byla ta truhla? Byla v tomhle patře, nebo... Už se ani nepamatuju. Jo, tady byla. Okay. Takže v tomhle patře jsme nebyli. Why, that's the dwarven sound device Sindri used during the Battle of Ragnarok. He might still find use for it yet. Sindrova jedničky způsobí podařilo přežít Ragnarok. Počkej, vyvolej šokovou vlnu, která způsobí těžkého mráčení okolním nepřátelům. Můžeme to vyzkoušet. To tady jenom ještě prozkoumám. Prozkum hotovej, nashledanou. Tak, teď jenom mi prosím vás řekněte, jak se dostaneme sem. Well, now we know what this prison's for. This is where Odin stashed those he would camouflage himself as. Makes sense. If you're going to imitate someone, you wouldn't want them walking around. Why not kill them? He must need them alive in order to assume their form. Aye. Odin likely wanted Tyr dead for a multitude of reasons, but he knew Tyr would be more useful alive.
Your god of war has truly returned. What now? He'll want to stretch his legs, I imagine. Imprisonment stokes wanderlust. Not that I need to remind any of us of that. Tak, můžete mi prosím vás někdo říct, jak se dostaneme dál? Určitě to musí nějak jít. Ne, určitě to musí být tudy. Kompas mi ukazuje, že tudy. Já si myslím, že to půjde jedině dolejškem. Musíme to nějak vymyslet tady. Musíme vymyslet, jak se dostat ven. Vůbec nevím jak. To bude hodně těžký. Nebo to taky nemusí být těžký, ale... Prozkoumám všechny patra, jestli opravdu se tady nenachází nějaká cesta ven, protože já si myslím, že jsem něco přehlídnul. Všude ty dveře mě znervozňujou. Ty vole, neříkej mi, že se nedostaneme pryč. Ne, to nepůjde. Ty dámy a pánové, já fakt nevím. Tady to otevřený je. Nebo se tady takhle má lézt. Ne, to je nějaká blbost.
No, tak půjdeme zpátky, protože já fakt nevím. Tudy se to projít asi taky nedá. Co já budu dělat? Proč to tady je, když se tam nemůžete dostat? Jak se jmenuje tady ten hajzl? Náhrobky berserků. A opravdu nám zbývá, myslím, fakt poslední. Cíle. Poraz duše berserku. Poceří, že jsou hroby, které reagují na přítomnost sílce, který jsme našli v Bilgardu. Když do nich umístím vyvolá to duše berserku, kteří brání svého krále i po smrti, přestože jsou... Ale ty vole, jak se tam dostanu? Feels half crazy to say it, but I got a good feeling about that Thrud girl. Never minding what family she came from. I quite agree. She's an impressive young woman. I thought you might. Why, I ain't... Oh, all right. Yep, okay. Nemám čas si teď povídat. Už tady řeším docela náročnou věc. Jediná cesta je tudy. O tom žádná. A já budu muset vymyslet způsob, jak se tam dostat. A asi když mi dáte chvilku, tak já se podívám na YouTubeko, protože už mě nic jiného nenapadá. Takže mi dejte chvilku. Tak, už jsem zase zpátky. Už jsem jakože na něco přišel, takže my musíme jít do té chatrče k nám, do Sindriho domu. A tam ta veverka by nám měla dát klíč k tomu, aby jsme se tam měli dostat, takže jdeme se na to podívat. Jo, a vlastně Sindriho dům. To je taky takové, že nedostanete žádnou nápovědu. Takže jako docela na prd. Ah, our illustrious summoners have returned. Hello, Ratatoskr. Hello, Master Kratos. What you've accomplished for these realms is truly something I never thought possible. Rest assured, good Master Brock would be proud beyond measure, even if only to express it in his love language of profane non-sequiturs. Ah, but he is terribly missed. Yes, he is. Now, there is one rather interesting development to apprise you of. The detonation of Asgard shook the world tree to its very roots, dislodging a great number of realm seeds. I thought you might wish to have them. My little way of saying thank you for preventing my death by immolation. You are welcome. Well, any questions before you travel on? Obsahuje semínka světu, která odemykají brány napříč všemi 9 světy, umožňuje rychlý přesun na nový neprozkoumaných oblastí. Takže odemkla se nám tady ta věc. Přejít na mapu. Ale počkej. To je... Počkej, to je železný les, ty vole. To už jsem nedošel. Ale podívám se na to ještě. Počkej ještě. Kde se to nacházím teďkon? Nebo kam přesně teďko máme jít? Počkej. Tady už se zobrazila brána.
Odemknout bránu. Tak, ale máme odemčený i železný les. Hustý. Hustý, hustý. Tak, kde to sakra jsme? Kde to sakra jsme? Tam je nějaká svině. Takže se podívám sem. Tady je konec. Freya, here. Zase další kytka. I did not think anything grew here. 6 z 9 kytek. No tak ještě, že jsem se podíval na YouTubeko, protože jinak bychom to hledali asi hodně dlouho. Počkej, tady už jsem byl, že je to tady vybraný. Do you hear that? Someone's crying. Sinmara. Ah, Surtur's love. Should we try to tell her what happened? She knows. Počkej, tady už jsme byli, myslím. Ale nepamatuju si to. You then, devianeering! Careful, brother! You're covered in bygone! On your guard, Kratos! Death to the Is this all you've got?
This was the last, was it not? Only the king remains. Aye, and if you thought his berserkers were tough, well, I've been thinking about what you said, brother. Maybe it's time to let this go. Swapping up a dead man's soul with this old sword isn't gonna change the past. It is good to hear you say that. But I plan to face him regardless. What? After all your lecturing on vengeance and spite? It is not wise to let a malevolent spirit wander Midgard. But I needed to know you wanted this for the right reasons. Huh. Appreciate the sentiment, brother. Počkej, takže to znamená co? Že tady ještě bude někde jeden? Samozřejmě. Midgardu. Poslední, takže já jsem to pochopil špatně. Myslel jsem teda, že tady to je poslední a ono teprve to bylo jako předposlední a bude jako finální. To já to možná vidím, že bude ještě jedna epizoda, kde budeme bojovat proti té Valkýře a proti tady tomu poslednímu berserkovi. Protože jinak prostě nemáme šanci, tady ta epizoda už je, si myslím, že dost dlouhá. Tak a v příští epizodě se můžeme podívat klidně i do toho železného lesa. Takže možná to tady přímo ukončím, že možná začneme železným lesem a pak se budeme podívat na tam ty potvory. Případně na nějakou zbroj, protože jsme získali samozřejmě nějaký ty berserkovy rukavice, ty přidávají co vlastně? A tady to je úroveň 6, takže na to pořádně nemůžu koukat. Máme tady ještě něco berserkového. Utopení, poškození, blok, krytí. To nemá žádný bonusy? Možná to vidíme jenom v kovárně. Kde to je? Berserkův nějaký, jo tady. Berserkův Kiris. Ten přidává co? Samý kraviny jenom na tu obranu. Tak dobrý. Tak jo, takže my to tady ukončíme. Děkuji moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentáře, lajky. Pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu, posledním. Tak se zatím mějte a čau čau.